Do rukou,
lidi brečeli. Právě jsme se dozvěděli složení předsednictva a sekretariátu ústředního výboru KSČ. I když některé z nejkompromitovanějších osob, jejichž bezpodmínečný odchod jsme žádali, byly odstraněny, jsme novou personální sestavou našich nejvyšších stranických orgánů hluboce zneklidněni. Ale dnes, ale lži, já jsem tady, nelží člověk, ale jenom se to je pravda. Za chvíli, jenom něco chci to nevíhat tady, to nikdo.